Naši čeští reprezentanti momentálně svádí souboje na fotbalovém hřišti v rámci Eura 2024. A tak nám přišla vhodná příležitost podívat se v naší oblíbené rubrice do fotbalového prostředí. Okresní přebor vznikl již před 14 lety jako seriál, kterému se zkrátka nešlo vyhnout. A tak po 2 letech pokračoval v kinosálech s podtitulem Poslední zápas Pepika Hnátka. Režisérovi Janu Prušinskému a scénáristovi Petru Kolečkovi se povedlo vytvořit klenot, kde každý malý detail hraje svou úlohu. Avšak i zde se dají najít chyby. My jsme vybrali 10 nejzajímavějších, které vám teď ukážeme. Číslo. Začneme chybou, které je opravdu těžké si všimnout, i přesto, že je velmi patrná. Předposlední 15. díl se točí hlavně kolem vztahu mezi Toničkou a Václavem, který v úplném závěru vyvrcholí svatbou před fotbalovým utkáním. Celý tým houslic při gratulaci Václavovi slibují, že mu dají výhru jako svatební dar. Jak zápas dopadl, se dozvídáme až v dalším díle a právě v pauze mezi 15. a 16. dílem nastane chyba, kterou zkrátka nejde ignorovat. Při začátku zápasu můžeme vidět, že má Jirka dres číslem 15. Když ale v šatně po zápase kroutí hlavou u zdi, má najednou na zádech číslo 2. Áda. Adolf Větvička, známější spíše jako Áda, je neodmyslitelnou postavou okresního přeboru, bez které by to zkrátka nebylo ono. Jeho vada řeči, kdy nedokáže vyslovit písmeno R, se stala natolik ikonická, že se ze seriálu přenesla později i do reklam na pivo Krušovice, kde představitel Ády Leoš Noha figuroval. Málo kdo však ví, že herec tuto vadu poprvé využil při stand-up vystoupení v pořadu Na stojáka, kde se lidé velmi bavili a tak se to aplikovalo i do příběhu. Málo kdo si však také všimnul, že dokonce 2x na to herec zapomněl a během mluvy vyslovil R správně. Poprvé jsme si toho všimli hned v první epizodě, kdy v hospodě pozdravil Zdar, chlapi. A následně v epizodě Derby, kde rozhodčí mu zcela správně říká, že sítě kontroloval. Já jsem je kontroloval. Automat. U Ády ještě chvíli zůstaneme, ale tentokrát nepůjde o to, co řekl. Poté, co Ludvovi v první epizodě při hře na automatu dojdou peníze, jde hrát Áda. Ten po pár otáčkách vyhraje jackpot, když se mu vedle sebe vyskládají obrázky pomerančů. Áda samozřejmě i hned začne slavit, ale jak se změní záběr, můžeme si všimnout, že je během vteřiny vedle pomeranče obrázek citronu. Což samozřejmě žádný jackpot není. Ještě než se přesuneme na další místo, je tu krátká reklamní vsuvka. Najděte, na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Kinobox.cz. Najděte, na co se dívat. Pivo. Pojďme se ale ze seriálu přesunout k filmu, kde jsme samozřejmě objevili několik dalších chyb. Jak jsme již řekli, tak snímek vyšel až 2 roky po konci seriálu, ale dějově se odehrává před ním. V té době houslice trénoval ještě Josef Hnátek a Jirka Luňák mu silně podlézal. Ve scéně, kde mužstvo popíjí v hospodě, to spoluhráči Jirkovi připomenou, během toho, co všichni Jirkovi vyčítají, že podlézá a on se tomu brání, si můžeme všimnout, že se Kájovi ve sklenici zvláštně mění obsah piva. V jednu chvíli už má takřka vypito, ale po krátkém střihu už má zase ve sklenici o trochu víc. Pivo ještě jednou. Úplně stejná nebo přinejmenším velmi podobná chyba se stala i v seriálu. Konkrétně mluvíme o 4. epizodě, která se točí kolem Jardových psychických problémů. Kužel se rozhodne, že vzhledem ke špatnému psychickému stavu si dá od fotbalu pauzu a oznámí to Václavovi. Jejich konverzace se samozřejmě odehrává v hospodě, kde nakonec Jarda Václavovi vypije pivo. Hned jak se však změní záběr, Václav má najednou v půl litru pivo zpět. Věříme, že takový zázračný půl litr by si přál snad každý z nás. Plot. Pojďme se ale opět vrátit k filmu. V jedné scéně má Václav důležitý a velmi nepříjemný úkol. Musí svému dlouholetému přítelovi a hlavně trenérovi mužstva oznámit, že ho odvolává z funkce. V ten moment si můžeme všimnout, že Hnátek zrovna natírá plot na hnědo. Svou práci sice nedokončí, ale vrata už jsou hotová. Poté co však kolotočáři vybalí svou matějskou na fotbalovém hřišti a Václav se s ostatními vydá za Hnátkem domů, jsou vrata najednou opět v barvách fotbalové Sparty. Derby.
Další chyba je zcela z jiného soudku, jelikož se jedná o chybu faktografickou. Těch je ve filmu a seriálu překvapivě hodně, avšak my jsme se rozhodli vybrat pouze jednu, tu za nás nejzásadnější. Už samotný název filmu a samozřejmě také úvod seriálu divákovi napovídá, že se Josef Hnátek další sezóny nedožije. Hnátkovu smrt se tvůrci rozhodli oznámit popiskem v závěru filmu, kde uvádí, že podlehl infarktu při prohře Sparty se Slaví 1-4 během 270. pražských derby. To však není možné. 270. derby se vzhledem k zasazení děje skutečně odehrály chvíli po konci filmu, ale Sparta tehdy zvítězila 1-0. Výsledek 4-1 pro Slávy byl v 268. zápase pražských S, který by však časově neseděl do příběhu. Penalta. Naposledy ještě odskočíme k seriálu, kde v 7. epizodě tým finančně podpoří Matějka, který týmu koupí míč zvaný Roteiro. Mezi hráči však vznikne strach, že takto krásný míč skončí v řece za hřištěm. Tento strach je zcela oprávněný, jelikož jsme na začátku epizody mohli vidět, že skoro každá penalta míří spíše tam, než do brány. Brankář Karel, hraný Jakubem Kohákem, si však na penalty věří a pečlivě je trénuje. A při jeho tréninku jsme si všimli další chyby. Kája přes střelu zakřičí, pojď, levačka, ale následně kopne pravou nohou. Labuť. Poslední dvě chyby věnujeme filmu. Jak si jistě dobře pamatujete, po celou dobu příběhu okolí hřiště okupují kolotočáři s připravenou matějskou poutí. Jejich příjezd do Houslic však nezůstane bez úhony, jelikož na zmateném železničním přejezdu jim vlak srazí jednu z pouťových labutí a druhé upadne hlava. Tu se nakonec podaří slepit, což můžeme vidět i v tomto záběru. Jenomže jak do ní vleze dcera kolotočáře, aby ji umyla a záběr kamery se změní, krk je najednou v celku bez jakýchkoliv záplat. Nůž. Poslední dnešní chybu věnujeme Pepiku Hnátkovi, který se v úvodu rozčílí poté, co část mužstva nedorazí na sraz před zápasem. Od Ády si vypůjčí nůž a všechny donutí, aby nakonec dorazili. Během tří záběrů, kde Hnátek nůž drží, se však postupně mění ruce. Nejdříve ho má v pravé, následně v levé a pak zase v pravé. Tohle bylo podle nás 10 nejvýraznějších chyb v okresním přeboru. Víte o dalších? Pokud ano, napište nám je do komentářů. Rádi si je pročteme. Zároveň si nezapomeňte stáhnout aplikaci Kinobox, kde můžete jak snímek, tak i seriál rovnou ohodnotit. Aplikace toho nabízí mnohem víc, než by se mohlo zdát, tak běžte stahovat.